un ex. Spy Delco. Sur les bouées. La spécialité. Tohle je velká specialitka. Ale podívejte se na ten úchop. To je příjemný. Mám rád tyhle ty vyhloubeniny pro ukazovák. Tady je ještě ochranná samolepka, ochranná folie, takže ho nevidíte v plné kráse, v plném lesku. Pojistka. Spyderko, pokud vím, tak tuhle pojistku použili asi jednou nebo dvakrát. Myslím, že je velice spolehlivá. Navíc nediskriminuje leváky. Ale v tomhle případě, kdy není možné přemístit klip, je to stejně asi jedno. Každopádně je to krasavec.